Dělem už na věky nést na svých bedrech tíhu války. Jsou tomu sotva 4 léta, co na Lipanském poli skončily bratrovražedné boje. A dnes už zase valí se k nebi dým a stýraná země pije krev svých synů. To 2 králové, Albrecht římský a Vladislav polský, sváří se o českou korunu. Teď naposled vytrhl král Albrecht proti táboru, kam uchýlil se svými spojenci pan Hynce Ptáček, straník Vladislavů. Ještě však nevykladl popel spálenišť ve stopách Albrechtových, ještě se poděšení vesničané neodvážili víc lesů a už znova rozléhá se na Sázavě, tam na Poříčském Brodě, křik zbrojného lidu. To spojenec Albrechtův, Kristián Bavorský, táhne na pomoc svému králi. A jak je zvykem, plní jeho vojsko už jednou vyplněnou krajinu. Pán na Kostelci, Jan Sádl mladší, obezřetně zdvojnásobil hradní posádku, ozbrojil poddané a najal také žoldnéře k ustřežení Kosteleckého hradu. A doufal, že i tentokrát se Kostelci pohroma vyhne. Ale vesnice, ušetřená Albrechtovými Rakušany, stala se teď kořistí Bavorů od Landshutu a Ingolstadtu. A hle, tam